Celkem 7 výrobků s výjimečnou kvalitou a chuťovými vlastnostmi z Libereckého kraje ocenila odborná komise soutěže Regionální potravina 2013. O tuto značku, která je důkazem nejvyšší jakosti potravin a zárukou regionálního původu, se letos ucházelo 45 produktů od 17 výrobců. Přihlášené výrobky hodnotila osmičlenná komise, tvořená zástupci Ministerstva zemědělství, Krajského úřadu, Státního zemědělského intervenčního fondu, Státní zemědělské a potravinářské inspekce, Státní veterinární správy České republiky, Agrární komory České republiky a Potravinářské komory České republiky. Soutěž má na pomoci popularizaci českých zemědělských výrobků v očích široké veřejnosti a zvýšit tak jejich prodej. Tak určitě ve všech obsazených kategoriích byly zastoupeny velmi kvalitní výrobky, které dostatečně reprezentovaly a dobře reprezentovaly Liberecký kraj, takže si myslím, že úroveň těch výrobků byla velice vysoká. Tak hodnotila se zejména chuť, vzhled výrobku, samozřejmě složení, vůně, prostě to, jak to působí na spotřebitele, protože vlastně ta soutěž regionální potravina je především zaměřena na to, aby byla určena pro spotřebitele, aby si ty spotřebitele dokázali v tom kraji najít tu tradiční a regionální potravinu, která k tomu kraji patří. Cenu v kategorii masné výrobky tepelně opracované, včetně uzených mas, získal výrobek Bělská čertová klobása od výrobce Podkrkonošská uzenina společnost s ručením omezeným. Cenu v kategorii sýry včetně tvarohu získal výrobek Jizerskohorský přírodní sýr jako od babičky od výrobce Jiřího Vrkoslava. Cenu v kategorii mléčné výrobky ostatní získal výrobek bio ovčí mléko od výrobce Josefa Pulíčka. Cenu v kategorii pekařské výrobky včetně těstovin získal výrobek mini svatební koláčky od výrobce pekařství u Drahušky. Cenu v kategorii alkoholické a nealkoholické nápoje získal výrobek Rohozec X od výrobce pivovar Rohozec akciová společnost. Cenu v kategorii ovoce a zelenina v čerstvé nebo zpracované formě získal výrobek Samir kysané zelí od výrobce Samir kysané zelí společnost s ručením omezeným. Cenu v kategorii ostatní získal výrobek lahodné ovocné sorbety od výrobce Heinricha Valentina Schwarzkopfa. Do letošního ročníku regionální potravina bylo přihlášeno celkem 45 výrobků. Já si myslím, že tam pořád jsou kategorie, které by si určitě zasloužily větší zastoupení. Týká se to cukrářských výrobků, týká se to i některých, samozřejmě i pekařských. Poměrně slušné zastoupení v počtu výrobků bylo u mléčných výrobků, ale myslím si zase, že tam nebyli přihlášeni všichni, kteří ty svoje výrobky mohou nějakým způsobem představit, protože to není jenom o těch, kteří zde zvítězí, ale my samozřejmě budeme stále představovat všechny, kteří se té soutěže zúčastní. Letos bychom byli rádi, kdyby i hejtman Libereckého kraje přijal jakousi zásadu oceňování některých, které my navrhneme. Bude to na základě té hodnotící komise, ale řady dalších návrhů, které by přicházely, zvláštní cenu například, aby se to jmenovalo zvláštní cena hejtmana Libereckého kraje pro ty aktivní, kteří se i do těle soutěží se svými kvalitními výrobky přihlašují. Věřím tomu, že zase tato soutěž posune vědomí lidí trošku dopředu v tom, že je opravdu dobré kupovat české výrobky a tyhle soutěže k tomu mají sloužit a mají to i podporovat. Soutěž Regionální potravina je projektem Ministerstva zemědělství určeným na podporu malých a středních zemědělců a producentů potravin v jednotlivých krajích České republiky. V Libereckém kraji byla organizací soutěže pověřena Regionální agrární rada Libereckého kraje. Oceněný výrobek získá právo zdarma užívat značku Regionální potravina 4 roky na svém obalu. Podrobné informace o soutěži můžete najít na webových stránkách regionalnipotravina.cz a apic.cz.